přijde takhle manželka po práci domů a v obýváku říká svému manželovi. Víš, Milane, dneska máme výročí svatby. Já bych s tebou chtěla vyrazit někam do společnosti. A když já nemám prachy? No, to nevadí. Víš, já jsem celý rok šetřila a našetřila jsem nějaký peníze. Já všechno zaplatím. Když já nemám co na sebe? No, Milane, to vůbec nevadí. Víš, já jsem si půjčila pro tebe oblek v půjčovně. Já i tohle to jsem zařídila. Pojď, když spolu skoro nikam nechodíme. Vyrazíme spolu, pojď. No tak, dobrá, no. Tak spolu vyrazí do restaurace a hned u dveří stojí číšník a zdraví. Nazdar, Milane, tak jak se daří? Dneska jsem tady s manželkou, tak... Přijdou spolu ke stolu, sednou si a přijde k ním číšník. Tak co, Milane, tekilu jako obvykle? Dneska jsem tady s manželkou. Jo. Najednou začne večerní program, stripterka se tam svíjí u tyče a najednou do celého sálu vykřikne. Tak co, chlapi, který z vás je tady největší dobytek? A do toho začne celá hospoda skandovat. Milan, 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 Milan! To už jeho manželka nesnese, zvedne se a uteče z hospody ven. Nasedne do nejbližšího taxíku. Milan naštěstí doběhne a naskočí do taxíku k ní. Manželka mu na to jenom řekne. Víš, já jsem si o tobě myslela, že jsi slušný chlap, ale ty jsi takový prase. Na to se otočí taxikář a řekne mu. Teda, Milane, takhle strašnou šlapku jsi tady ještě neměl. Pokud se vám vtip líbil, potěší mě váš like. Můžete si také nastavit odběr z mého YouTube kanálu.